Já jsem Aténa, bohyně války a moudrosti. Vyplouváš do Tróji mým jménem. Ucti mě, Odysé, svou lstí a odvahou. Slibuji, Aténo, slibuji. Můžu chtít něco od tebe? No. Zajistíš, aby žena na mě počkala, než se vrátím z války, aby mi zůstala věrná? Jako celých 20 let, jo? Cože? Co? Spartans! What is your profession? Tae urbis Rome Augustus. Je suis Napoléon. We shall fight on the beaches. We shall never surrender. Das war ein Befehl! Der Angriff Steiners war ein Befehl! O muži schytralém, můzo, mi vypravuj, který se mnoho byl nabloudil světem, když posvátnou vyvrátil Tróju. Mnohá uviděl města a smýšlení národů poznal, množství vytrpěl běd též na moři. Trudě se v duši zápasem o svůj život a návrat milených druhů. Avšak přece ni tak jich nespasil, jakkoliv toužil, poněvadž vlastní pych byl všechněm příčinou zkázy. Bláhový, jedlič skot jenž náležel Hyperionu slunci a za ten Bůh den návratu domů jim odňal. O tom něco i nám teď vypravují. Diova dcero. A tohle je začátek prvního zpěvu Homérovy epické básně v překladu Ottmara Vaňorného a nejspíš nejslavnější kus světové literatury. Tohle je začátek Odyssey, eposu o tom, jak se hrdina Odysseus vrací domů z trojské války. A co ten pich? Ne, samozřejmě, tím se myslí pýcha. Jo. A tak ono to s tím úzce souvisí. To je pravda. Ale neboj, pich taky bude. Tak paráda. Tak paráda. Vítejte v podcastu Historyp, kde probíráme ty nejzajímavější jevy, události, postavy, osobnosti, bitvy a tak dále a tak dále. Mé jméno je Jan Studnička a se mnou jako vždy je můj co-host Tereza Kujová. Nazdar. My děkujeme všem podporovatelům na Hero Hero, což je www.herohero.co/Historyp. A samozřejmě na Forendors. No a nás čeká teda taky společná výprava a já už teď řeknu, že to bude mít pokračování. Nejenom druhé, ale i třetí. Jo? Je to skutečně velká Odyssea, je to epická trilogie. Letos máme skutečně Greek Boy Summer, Terezo. To teda. Nejen, že v češtině vychází Odyssea v novém překladu, mnohem čitelnějším, než je tady ten slavnej od Ottmara Vaňorného, ale taky vychází v češtině Odyssea od Stephena Frye, výborná, což je poslední z jeho série Mýty, hrdinové, Trója, Odyssea. Taky vyšla audiokniha namluvená přímo Fryem, tady Odyssea. Nedávno vyšel film, kde Ralph Fiennes hraje Odyssea, který se vrací po 20 letech domů na Itaku a hlavně se blíží filmová událost roku a to je Odyssea od Christophera Nolana. A Nolan si na tenhle film brousí zuby už 20 let, protože on měl původně dělat tu Tróju s Bradem Pittem, původně. A taky mám pocit, že všechny filmy Christophera Nolana jsou tak trochu Odyssea, jakože je to o frajerovi, který se chce vrátit zpátky domů k rodině. Inception, Interstellar, prostě Tenet a tak, takže má konečně Odysseu proper. Ale my se podíváme na tu původní, na tu celý historickou, na tu mýtickou Odysseu, Homérovu Odysseu, pokud nám to teda samozřejmě Homér dovolí. A ty jsi teda řekl, že když vyjde všechno tohleto, tak do toho ještě 3 díly prostě Historypu o Odyssey. A jako zlatý hřeb toho všeho. Ano. My. No. To abyste to všechno stihli za léto. Takže Homér, Terezo. O Homérovi, tomu legendárním slepém básníkovi, nevíme v podstatě nic a řada odborníků popravdě dost pochybuje, že vůbec existoval. Má trojská válka a všechny ty klasické Homéroviny se měly odehrávat někdy ve 12. 13. století před naším letopočtem, tehdy se měly dít ty události. Homér měl ty eposy v ústní formě dát dohromady o 400 let později a dalších 100 až 200 let trvá, než to někdo finálně hodí na papír, tak jak to známe dnes. My taky nevíme, pokud Homér existoval, jestli to byla jedna osoba nebo skupina osob, kolik toho vlastně dal dohromady, spekuluje se o celém cyklu epických básní, který popisují začátek války o Tróju, pak celou válku, její konec a návrat všech těch Řeků zpátky domů do Řecka.
ty dvě definitivně zachované básně, ty eposy, které nám zůstaly po Homérovi, ať už to bylo kdokoliv, jsou Iliada a Odyssea. Iliada popisuje Achillovo boje u Troji, no, takže v podstatě řekněme třeba druhou třetinu války o Troju a to je všechno. A pak Odyssea popisuje Odysseovu cestu domů z války, cestu, která se mu může a nemusí povést, na to si budete muset počkat do 3. dílu. No a takže jenom tady ty dvě básně jsou kanonicky připisovaný Homérovi, ať už Homer znamená cokoliv. No a celý zbytek těch příběhů, jak ta válka začala, jak všichni skončili, jak Troja padne, to jsme si vydedukovali od jiných autorů, od pozdějších autorů, nebo z náznaků, které jsou právě v jednom z těch dvou epických básní. Je to v podstatě jako kdyby si luštila celý Marvel Universe z 3 filmů a 5 komiksů. Prostě. Určitě nedělala. Protože Marvel je... Spider-Man třeba. Aha, jako, no, to bych nedělala. Takže kdyby to byl Batman, tak budeš luštit, až se tebe bude kouřit. Ano, přesně, jako, tohle jsem tím chtěla říct, Honzo, že to, co mi vadí na tom, je ten Marvel, no. Teď, jak Iliada, tak Odyssea jsou nejspíš vybroušený a pospojovaný příběhy, který obecenstvo, kterému to vyprávíš, dávno zná. Jo. Tyhle epický příběhy se vypráví ve starověkém Řecku skrz potulný vypravěče a pěvce a potulný básníky, kterým se říkalo rapsodi. Od slova rapsodie. Rapsodie znamená pásmo známých příběhů posázených za sebe. No. Takže Jirka Krampol je rapsod třeba. Jako, jo, protože... Minulý rok skončila jeho dlouhá Odyssea. Budiš mu moře milostivé. No takže, když byl na hostině nějaký rapsod, nějaký tady ten potulný básník, věděla si, že dostaneš svoje oblíbený příběhy, ty známý mýtický příběhy, poskládaný v nějakém pořadí, povětšinou chronologicky, nebo tak, aby to dávalo nějaký ark, aby to dávalo smysl. A vzhledem k tomu, že se tohle dělalo celý staletí a ty příběhy se jaksi postupně vybrušovaly, procházely jenom letními obměnami, Homer se rozhodne, a to je na Odyssee velice zajímavý, že udělá takový remix. Jako, no. Takže Odyssea nezačíná na začátku Odysseovy cesty. Odyssea nezačíná na začátku Odyssey. Ano. Začíná ale normálně v prostředku in media res. Jakoby. A Odysseus v podstatě, celá ta báseň začíná tím, že Odysseus sedí na pláži a brečí a v podstatě se jakoby zastaví obrazovka a Odysseus říká, jo, to jsem já. Určitě by vás zajímalo, jak jsem se sem dostal. Jako. Je to jak od Martina Scorseseho, že jo? Je to tady mi bylo 20, byl jsem úplnej debil. No? Hrál Rolling Stones. Jo. No a Homer si tady tohle 20 minut je záběr na moře. Ale je to cool. Je to cool záběr na moře. Homer si tohle může dovolit, protože on od tebe jako od čtenáře, nebo spíš posluchače, čeká, že máš veškerý ten kontext, že znáš všechny ty mýtický postavy tam, že znáš všechny ty hrdiny, znáš ty příběhy dopředu, víš, co jim předchází, víš, co bude po nich. Jo. A takže i my si povíme trochu kontextu, předtím, než se vydáme na moře s člověkem. Jemuž 2týdenní cesta za ženou zabere 10 let a z toho 8 let je ve skutečnosti pich. Jo. Takže Odysseus. Jo. Odysseus je král Itaky, což je ostrov u západního pobřeží Řecka. Je fantastický lučištník, je to vynikající válečník, trochu pirát a především je to antický řecký hrdina. No. Schválně vyzdvihuju to, že je to antický řecký hrdina, protože Řekové nevnímají slovo hrdina tak, jak ho vnímáme my. Hrdina neznamená, že musíš být morálně lepší, nebo že se máš chovat dobře. Ani to nemusí znamenat, že jsi nutně protagonista příběhu. Hrdina znamená, že jsi něčím výjimečná. A Odysseus má metis, což je starořecký slovo pro chytrost, vychytralost, nebo jak píše Otmar Vaňorný, schytralost. Je to jako důmyslný, vynalézavý člověk a zároveň v metis je takovej, je v tom fyzický aspekt, on je jakoby šlachovitý, Odysseus je rouk prostě. No. A z tohohle důvodu ho taky miluje bohyně Aténa. Bohyně moudrosti a zároveň bohyně války, protože v řecké mytologii máš boha války, což je Ares, a to je ale bůh bojování, toho agresivního prostě samotného boje, mlácení sekerou, samotného toho válčení. Aténa je bohyní války v tom smyslu, že je bohyně strategie a taktiky, logistiky, všechny tady těch sexy věcí.
je to bohyně chytrý války. Jo. A proto je Odysseus její vyvolaný. Ale v antické mytologii platí, že tvoje nejlepší vlastnosti jsou taky zároveň zdrojem tvých největších problémů. Takže Herkules je silnej, neporazitelný, to k němu láká jaksi nepřátele. Taky on má ve jménu Herakles, kles je od slova kleo, což znamená hledání té věčné slávy, to k němu láká nepřátele. Achilles je nesmrtelný a dokáže se epicky rozuřit a má tady tu výbušnou povahu a právě proto, když je uražený, tak mu zemře ten jeho přítel a milenec Patrokles, protože je Achilles uražený. Odysseus to má úplně stejně. Za všechny jeho problémy může jeho intelekt. A pich. A pich. 100% pich, jo. A abychom byli úplně upřímní, tak trochu za problémy všech může Odysseův intelekt. Protože Odysseus je jeden z těch králů a princů, kteří se v mládí ucházejí o Helenu Spartskou, později Helenu Trojskou. Jo. Její otec neví, komu nejkrásnější ženu na světě dát za ženu, a takže Odysseus sám nakonec přijde s takovou zvrhlou myšlenkou, jo, že by třeba si Helena mohla vybrat sama, koho si vezme. Jo. Což je samo o sobě, ta řecká mytologie je velice patriarchální, stejně jako samotný antický Řecko. A takže už to, že Odysseus přijde tady s tím jaksi šíleným prostě nápadem, jo, z něj dělá takovýho toho, ten člověk se jako neštítí, ale ničeho, jako, jo. Aby si ženská sama vybírala prostě, jakoby, ne? Skoro vypadá, že Homer začal psát nějaký sci-fi. Je to úplně crazy. No. A takže Odysseus přijde s tím plánem, aby jsme se jako my nehádali. Helena si vybere sama, koho si vezme. A bude to její vina. Je to její vina, Perfektně. ale ještě než nám oznámí své rozhodnutí, my všichni tady odpřísáhneme, že budeme její manželství a její volbu respektovat a v případě ohrožení budeme jejich manželství bránit. Jo? Helena si vybere spartského prince a později krále Menela a jsou spolu šťastní, než jí očaruje nebo učaruje buď metaforicky, anebo doopravdy trojský princ Paris a ona uteče s Paridem do Troji. Jo. Takže si vybrala dobře 2krát. Nebo špatně, já nevím. Jakoby, ale je to její rozhodnutí. Takže já jsem tým Helena. Jako. A teď, protože Odysseus přišel s tím plánem, že všichni nápadníci Heleny, všichni ty králové a princové Řecka musí chránit jejich manželství, tak celý Řecko je teď ve válce s Trójou. Takže Odysseus tak trochu může za tuhle jaksi světovou ale válku. jenom trochu. Hlavně je to Helenina chyba. Ona si vybrala podle mě poprvé dobře, protože Menelaos je s ním šťastná před i po válce, jaksi. A jestli byla očarovaná nebo jako učarovaná, o tom se vedou spory 3000 let, záleží na výkladu. Ale řekl bych, a minimálně to takhle mě vyplývá ze všech těch textů, nejen z Iliady a Odyssey, ale z těch doprovodných, že i když si to udělala tím, že se prostě do Parida zblbla a zamilovala se, jakoby, tak vypadá, že toho Helena lituje v podstatě od chvíle, kdy vleze na tu loď, prostě, jakoby. No. Takže Odysseus, jo, může za tenhle konflikt, za to, že se ta válka vůbec vykoná. O to vtipnější je ten fakt, že když ta válka vypukne, Odysseus vůbec nechce jet, jako. Mu rozumím, no. Takže on se rozhodne, že se vymluví na mentální, duševní problémy, že nespůsobilý vojenské služby a bude předstírat záchvat šílenství. Jo. Což bude náročný, protože člověk, který má přijet Odyssea vyzvednout na Itaku, aby ho naverboval do armády, je velká mysl tady legendárního starého Řecka a je to Palamédes, je další řecký hrdina, slavný vynálezce a vzdělanec, mýtický vzdělanec. On údajně vynalezne řeckou abecedu, jaksi. Frér vynalezne písmena, jakoby. Jo. Neuvěřitelné. A takže dokonce ho vychoval Kentaur, který vychoval všechny ty... Už stačí, no, zase. Zase tak dobrý nikdo nemůže být. Jako. A Odysseus je tady ten Metis, ten schytralý a tohle je jaksi velký vynálezce, takže tohle bude souboj dvou velkých myslí. No. A takže Odysseus musí předstírat šílenství před tímhle géniem a rozhodne se, že to udělá tak, že zapřáhne do jednoho pluhu koně i vola, jo, což je úplně šílený, jo. A oni prostě ten pluh pořád zatáčí, jak jsou ty zvířata nesourodí. No. A Odysseus s nima orá ne úrodnou půdu, ale písek na pláži, jo. To je opravdu blázen. Crazyna.
A do toho samozřejmě na té pláži nemůže nikdy nic růst a obzvlášť ne, když Odysseus seje solí. Jo. To je šílenství. A takže úplně vyšinutý. No. Ale Palamédes chce jeho šílenství vyzkoušet. Takže nechá přinést z kolébky čerstvě narozenýho Odysseova syna. Telemacha. Jmenuje se Telemachos, má nejlepší jméno v celém příběhu. A Palamédes položí to mimo před ten pluh, před toho koně, toho vola. A Odysseus, než stihne kluka před, tak zastaví ten pluh, čímž dokáže, že je zjevně příčetný a pofrčí do války. Že tak. No, to zní jak, že tohle se u Jurečku dělá každou neděli. Jakoby. Ale Jurečka a Marián ten nezastavuje, jo. Protože další 2 děti, ty jsou na cestě, jo. A to jako... zase si zajel kluka. No tak to, aby si se šla osprchovat už. Pod pumpu. No. Ne. Tak zase tohle v kině neuviděj, veď. V tomhle by Matt Damon nehrál, ne. Nejen, že teda Odysseus poputuje do války, ale navíc si řekne, že když bude trpět on, tak budou trpět všichni ostatní, takže on sám začne rekrutovat další lidi. A nejslavnější jeho nábor je samozřejmě Achilles, legendární řecký hrdina. Achillovi se taky nechce do války, taky mu máma říká, ať nejezdí, protože tam zemře. A takže Achilles je krásný mladík. No. A takže on se schovává jako jedna z on předstírá, že je jedna z princezen na ostrově nějakého krále, který má několik princezen, on dělá, že je jedna z dívek. A je neodlišitelný, protože je tady ten krásný řecký femboy prostě. Jakoby. A vypadá to, že mu to projde. Velice dlouho. Mimochodem Achilles je ten, kvůli kterýmu lidi hysterčili, že ho má hrát transmuž Elliot Page, jaksi, to je crossdresser Achilles, jaksi, neproto. Ale mimochodem to ani není on, jaksi. Jo. Má hrát někoho jiného. No Odysseus nakonec Achilla vyhmátne tím, jo. že nabídne princeznám v té skupině nejrůznější dárky. No. A víš, co jsou to? Šperky, šaty, korále, tady ty dívčí nesmysly. No. A mezi nimi je jeden meč. Jo. A Achilles, protože je v jádru pořád kluk, jo. A hraje si s klučičíma věcma, tak samozřejmě prostě sáhne po tom meči, vezme ho do ruky a tím se prostě prokáže jako chlapec. Jo, takhle, já myslím, a pak se mu postaví péro a no, tak pojď, princezno. Tak jdeme. No myslím si, že v té scéně není nic, z čeho by se Achillovi mělo postavit péro. By se musel svíknout Odysseus, si myslím. Jo. Takže myslím, že tady je nějaký jako velký poučení pro feminní řecké chlapce, že nemáš zvedat meč, protože... Jo. Nebo se ti zvedne meč. Ještě předtím, než je jakoby přímo válka s Trojou, tak je úkol pro Odyssea, který si většinou těch adaptací nedává. A to je to, že Odysseus a Menelaos, Helenin manžel, jedou do Troji ještě sami ve dvou jako diplomatická výprava, pokusit se tohle všechno ještě urovnat mírovou cestou. Že tady mají Trojani ještě další jaksi možnost předat tu ženskou zpátky, řeknou, že ne, a málem je zabijou, a takže Odysseus s Menelaem vezmou Roha zpátky do Řecka a teprve pak vyrazí Řekové na Troju s celou armádou. Mimochodem taky Menelaův bratr, ten hlavní král Řeků, Agamemnon, jo, tady tu diplomatickou misi, on chce hodně válku s Trojou a je mu jedno, jestli je to o Helenu nebo o kohokoliv. No, takže si myslím, že je velice nervózní, když na tu misi jede Odysseus jako mistr diplomat, takže Agamemnon říká, a nemusíte se snažit moc zase. Jako, no, tak, no. Jak víme, Řekové pak obléhají Troju 10 let, válka se vleče, obě strany mají na své straně své oblíbené bohy, Achilles je hlavní zbraní Řeků, pak se urazí, pak kvůli tomu, že je uražený, právě zemře jeho milenec a milenec a dobrý přítel Petrokles. Toho zabije Hektor, Achilles zabije Hektora, pak milostivě vrací Hektorovo tělo Trojanům. Největší příběh všech dob, tohle všechno známe. Odysseus během té války dělá takový jako záleží na zdrojích, jo, ale povětšinou dělá takový to chytrý válčení v uvozovkách. Někdo by řekl, že dělá takový ty ohavné věci, které Achilles dělat nemůže, protože je čestný hrdina jaksi, takže Odysseus pořádá noční nájezdy na lidi, střílí hořící šípy do města, tráví studny, víš, tady ty cool věci, jakoby. Taky ale
je velice charismatický, takže třeba když je morálka na nule armády, tak a vypadá to, že Řekové se Agamemnonovi vzbouří a odejdou, tak Odysseus je ten, kdo je přemluví, ať se vrátí zpátky do bitvy a do války a pak je rozveselí tím, že toho největšího reptila seře, že před nima holí a lidi se smějou, prostě má smysl pro humor. Jo. Taky jeho charisma je jaký o tom, že on jedinej dokáže opravdu mluvit s Achillem, že on je ten, kdo funguje jako spojka mezi Řekama a tady tím velkým hrdinou prostě. Tak on je ochotný dělat vážně příšerné věci, aby ta válka skončila co nejdřív. A i tak trvá 10 let prostě. No, my máme taky v politice spoustu lidí, kteří jsou ochotní dělat příšerný věci. Nevím, za prvý tam nikdo není charismatický. Jasně. A za další není k tomu důvod vlastně. Jo, teda, no, právě to dělá proto, aby ukončil tu příšernou dlouhou válku, no. Jakože si ušpiní ruce, aby... No, ne kvůli nový pekárně na tlusťáky prostě, jakoby. Jo. Celé epizody, včetně bonusů, najdete na Hero Hero a Forendors. Těšíme se zase za týden.